Tak, mrknem se. Znamenínka. No. Tak, tatínek dostal. Prosím, tatínek dostal počky. No, my jsme se s ním ještě nesetkali. Ještě nedostal, ale posílali jste, nebo posílali. Tak mám jí dát nahoru? Dejte nahoru, já se podívám, jak to máme s pupíčkem, s bříškem, s koukama, teda přesněji řečeno. Jo, ty jsi to U nás byla jo, především teda, těch tam bude asi, vy. Nebudu štěnče, u nás velká statečná. No, to se musíš otočit, kočičko. Takhle by to nešlo. Abyste tam nic neviděli. Šup, na záda, tak, no, vidíš, to mám přece ráda. To budu drbat. Docela. Dlouhá určitě. Penále. To je jedna mimino? No to víte, že to se na to možná ani nevejde, jo? Že koukám tam na tu, to je fakt jedna mimino. Víš, to vidíš. Těžko se dělá.